Pár lidí se superschopnostmi jsme si již na tomhle kanále ukázali. Už je to ale přes rok od minulého videa, a tak jsem se rozhodl najít 10 dalších. Pokud ještě nemáte, tak prosím dejte odběr a like a můžeme jít na to. Toto krátké video bylo zhruba před rokem nahráno na TikTok uživatelem VTI07. Podívejte se sami, co ukazuje. Muž na videu jde vidět nadzvednout několikatunový přívěs a posunout ho o pár centimetrů doleva. Druhý kamion projede kolem, jako by se právě nic nestalo, a poté video bez vysvětlení končí. Přívěsy kamionu průměrně váží 18 až 20 tun. Světový rekord za nejvíce váhy zvednuté člověkem je však něco málo přes 3 tuny, stanoven Paulem Andersenem v roce 1957. Muž na videu by tedy musel zvednout 6x větší váhu, než je světový rekord, a u toho se ani nespotit. To je, jak už jste asi sami poznali, velmi nepravděpodobné, zvláště pro tak hubeného člověka. Dokázal tedy autor zachytit skutečného superčlověka na kameru, nebo jde jen o velmi dobře udělané CGI? Dejte mi vědět, co si myslíte v komentářích. Následující video bylo na internet nahráno již poměrně dávno, ale dodnes ho stále nikdo nedokázal vysvětlit. Jedná se o krátké video v poměrně špatné kvalitě, které však ukazuje něco docela neuvěřitelného. Muž na videu zdá se dokáže jen pomocí své mysli vytáhnout velký kámen ze země. Opodál stojí pár lidí a dokonce reportér, kteří celou situaci s úžasem pozorují. Klip samotný má jen pár sekund a je ustřižen předtím, než muž stihne vytáhnout kámen úplně. Tato skutečnost donutila mnohé diváky debatovat o jeho pravosti, ale stále se nikomu nepodařilo najít jakýkoliv pádný důkaz. Pokud jste si však něčeho na videu všimli vy, dejte mi vědět dole pod tímhle videem. Nahráno na YouTube kanál Le Bougangron Meshego v červnu minulého roku, tohle video ukazuje něco velmi zvláštního. Pochází od někud z Afriky a vidíme na něm zhluk lidí s telefony v ruce, jak něco natáčejí. Podívejte se sami, co to je. Ve vzduchu pár metrů nad zemí jde vidět levitovat nějaká postava. Mezitím pod postavou tančí pár dalších lidí ve stejném oblečení, skoro jako kdyby prováděli jakýsi rituál. Video končí předtím, než se stane cokoliv jiného, a stejně tak popisek ani název videa nedodává žádný další kontext. Jaký tedy máte pohled na tuto situaci? Jedná se doopravdy o nějaký rituál, při kterém dokáže člověk levitovat? Nebo je třeba postava jen zavěšena na nějakém provázku? Před pár týdny bylo na YouTube zveřejněno toto velmi znepokojivé video, které zanechalo tisíce lidí po celém světě beze slov. Jedná se o záznam z bezpečnostní kamery v nějaké nemocnici neznámo kde. Nejdříve vypadá být vše v relativním pořádku. Tomu tak teda je až do doby, než budovou nezazní hlášení. All
Několik lidí najednou během lusknutí prstu zmizí ze záběru a nechají po sobě jen své věci. Všichni přítomní lidé, kteří zůstali, jen nevěřícně koukají a nedokážou pochopit, co se právě stalo. Tohle však není jediné video ukazující takovouto událost. Jen pár dní na to se na internetu objevilo další video z bezpečnostních kamer, tentokrát ukazující ulici v New Yorku. Několik lidí opět zčista jasna zmizí, což jde vidět na každé ze 4 kamer. Toto video, stejně jako to první, dokonce nevypadá být jakkoliv upraveno, jelikož všichni ostatní lidé pokračují v pohybu. Jediné, co se změní, je, že si pár z nich všimne faktu, že skutečně najednou zmizelo několik lidí. Mnozí diváci věří, že se jedná o skupinku lidí se superschopnostmi, kteří se z nějakého důvodu potřebovali akutně sejít. To se skutečně jeví jako jediné možné vysvětlení, jelikož se obě videa opravdu nezdají být jakkoliv upravena či sfalšována. Konečné rozhodnutí ale nechám jako vždy na vás. Dejte mi vědět váš názor v komentářích. Tohle bizarní video bylo natočeno uvnitř kostela někde v Africe. Bylo nahráno na Instagram stránku Paranoid Normal a za pár týdnů dokázalo nazbírat tisíce zhlédnutí. Podívejte se na něj a sami uvidíte proč. Na první pohled není úplně jasné, co se na videu vůbec stalo, a i po druhé je docela těžké si toho všimnout. V prvních pár sekundách videa jde vidět menší plamen objevit se na sukni ženy napravo. Ta začne vyvádět a pár lidí se tak ní seběhne a pokusí se oheň uhasit. Jen chvíli na to se však objeví druhý plamen v tričku od muže v pozadí. Žena poté zdá se omdlí, načež video končí. Tady jsou oba plameny ve slow motionu. Mnozí si myslí, že šlo jen o poruchu zapalovače. Na druhou stranu je velmi nepravděpodobné, že by se něco takového stalo dvakrát za sebou. Většina diváků si tak myslí, že šlo o nadpřirozenou schopnost nějakého přítomného člověka, který chtěl ceremoniál přerušit. Dejte mi však vědět, jaký máte vy pohled na celou situaci dole pod videem. Uživatel TikToku Anton Rakaus před měsícem zveřejnil sérii videí dokumentující velmi znepokojivé události. První video začíná autorem, který tvrdí, že ho celý den sleduje nějaký neznámý muž. Po chvilce sbírání odvahy se ho tedy šel zeptat, proč to dělá. Autor se raději rozhodl z metra utéct a schovat se za křoví. Muž vyběhne za zastávky a začne se rozhlížet, ale naštěstí autora neuvidí a tak odejde pryč. Anton se teda opatrně vrátí zpět do svého bytu. Druhý den, když jede z nákupu výtahem do svého apartmánu, však uvidí tohoto muže znovu.
Nějak dokázal zjistit, kde autor bydlí a dostat se dovnitř bytovky. Anton tedy rychle doběhne do svého bytu a pořádně za sebou zamkne. Po chvíli ale uslyší hlasité klepání. A ten vydá. Ten samý muž nyní stojí přímo za autorovými dveřmi a teď už velmi vyděšený Anton raději zavolá policii. Tam muže odvede pryč a posadí ho do vazby. Po dvou dnech však dostane autor telefonát od policie s informací, že kvůli jeho čistému trestnímu rejstříku byl muž znovu propuštěn na svobodu. I samotný autor věří, že má muž nějaký šestý smysl, jelikož by jinak nebylo možné, aby pořád věděl, kde se nachází. My teda teď můžeme jenom doufat, že se muž poučil a raději už znovu autora sledovat domů nebude. Tento další klip zanechal mnohé lidi po celém internetu kompletně vyděšené, jelikož ukazuje muže, který vypadá to komunikuje s duchem. Podívejte se sami. Tento záznam byl natočen v Sanatorio Finocchieto nemocnici v Buenos Aires, Argentině. Bylo 3:30 ráno 11. listopadu, když se najednou otevřely dveře nahoře záběru, ale nikdo nevejde dovnitř. Sekuriťák se zvedne ze židle a začne se dívat do svého bločku, skoro jako kdyby se připravoval, až někdo vejde do budovy. Poté dojde blíž ke dveřím a začne si povídat zdánlivě s nikým. Chvíli na to udělá pár gest, jako kdyby někomu ukazoval, kudy se dát, načež dokonce nabídne tomuto duchovi invalidní vozík. Správce budovy k videu dodal, že již v minulosti zaznamenali problémy s hlavními dveřmi, které se sami od sebe otevíraly. To by mohl být jednoduše technický problém. Zvláštní chování muže na videu je však mnohem těžší vysvětlit. Spousta lidí má za to, že do budovy skutečně vešel nějaký duch a muž má schopnost komunikovat s těmi, kteří již mezi námi nejsou. I přesto, že tedy nešla tato duše vidět na videu, tak ji muž v reálu viděl jako normálního člověka. Jestli však v tuto teorii věříte i vy, nechám jen na vás samotných. Většina lidí by po bouchnutí hlavou do dopravního kontejneru odešla s otřesem mozku a naštípnutou lebkou. Tato žena však dokázala kontejner ohnout o několik centimetrů a to kompletně bez ranění. Podle více zdrojů byla tato žena součástí jakéhosi lékařského experimentu. Díky němuž má velmi silnou lebku a dokáže tak dělat věci, jako je tohle. Tato fotka byla pořízena v Japonsku a jak mnoho místních, tak lidí po internetu jsou přesvědčeni, že je pravá. Vaše rozhodnutí však nechám na vás samotných. Existuje opravdu tato extrémně silná žena, nebo jde jen o upravenou fotku? Tato fotka byla před pár týdny pořízena na Filipínách a nahrána na Reddit. Na ní vidíme autorovu ženu stát v oceánu s ostrůvkem prorostlým stromy v pozadí. Pokud se však podíváte pozorněji, tak si všimnete něčeho poněkud záhadného. Přímo nad korunami stromu můžeme vidět nějaký neznámý tmavý objekt jen tak levitovat ve vzduchu. Když si však tento objekt přiblížíme, tak se stane obrázek ještě o mnoho děsivější.
Tento objekt totiž vypadá jako postava nějaké ženy s prohnutými zády a dlouhými tmavými vlasy. Jak lidé pod tímto příspěvkem, tak samotný autor jsou přesvědčeni, že se jedná o jednu ženu z blízké vesnice, která má podle všeho schopnost létat. Tyto příběhy údajně autor slyšel již před cestou do Filipín, ale myslel si, že jde jen o nějaký výmysl. Poté, co si však všiml této postavy na fotce, kterou sám pořídil, tak změnil názor. Jaký názor na tuto fotografii však máte vy? Skupinka turistů se před pár lety vydala do Rio de Janeiro obdivovat místní vodopády. Vyšli tedy na turu a po pár desítkách minut dorazili na místo. Když si však chtěli tuto nádheru natočit pro své přátele, zachytili místo vodopádu i něco velmi znepokojivého. Tmavá silueta jde vidět vynořit se z vodopádu. Jen chvíle na to se však zase vypaří, jako by zde nikdy nebyla. Turisti jsou z incidentu samozřejmě stejně ohromení jako my ostatní, ale pro jistotu nejdou místo prozkoumat blíže a raději rychle jdou zase zpět, odkud přišli. Co tedy byla tato postava a jak se dokázala objevit a zase zmizet jen tak z čistého vzduchu? Spousta diváků si myslí, že jde o skutečného člověka se superschopností, která mu umožňuje ohýbat vodu nebo se v ní dokonce zjevit. Zda tomu však vyvěříte nebo ne, nechám na vás samotných. Díky moc za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, tak dejte like, možná nějaký komentář, co jste si mysleli o těchto videích a které se vám líbily nejvíc, a vidíme se u dalšího.